Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího posezónního speciálu mého Let's Play F1 2016, posledního posezónního speciálu před startem nové čtvrté sezóny, ve které budu jezdit za Red Bull Racing Team. No a co nás čeká v tomto díle? Představíme si jezdecké a týmové složení startovního roštu pro následující sezónu, takže omrkneme všechny týmy, a vzhledy jejich vozu a jezdeckou sestavu všech daných týmů, tedy pro následující čtvrtou sezónu. A bude tady několik změn, tak jak jsem slíbil v komentech, tak jako před začátkem minulé sezóny, ale tentokrát to nebudou změny pouze vzhledové, ale některé i poměrně významnější a dokonce i změny jezdeckého složení v některých týmech. Takže došlo tam k několika změnám a pojďme se tedy na to společně podívat. No a dámy a pánové, první tým, na který se podíváme, bude Mercedes. Mercedes tým, který, jak vidíte, je i pro následující čtvrtou sezónu stále věrný svým stříbrným barvám, čili design je lehoulince poupravený a je inspirovaný sezónou 2017 a i tedy pro tuto sezónu 2019 bude být Mercedes to stříbrné provedení, taková klasika v podání Mercedesu. No a máme tady první jezdeckou změnu, protože svou kariéru ukončil Nico Rosberg, kterého tedy nahradí v týmu Mercedes Valtteri Bottas, který přechází do Mercedesu z Williamsu. Čili jezdecká dvojice pro sezon 2019, čili naši čtvrtou sezónu, je Lewis Hamilton a Valtteri Bottas. A tedy samozřejmě toto stříbrné, krásné, klasické provedení. Další tým, na který se mrkneme, bude tým Scuderia Ferrari, která, jak vidíte, i Ferrari bude nadále věrné své rudé barvě, svému rudému zbarvení, čili klasika doprovázená tím logem Shellu a Santanderu především a některými dalšími podružnými sponzory, čili krásné červené provedení, čili pro sezónu 2019 zůstává jezdecké složení ve Ferrari stále stejné, čili do prvního vozu usedne Sebastian Vettel a do druhého Kimi Raikkonen. Takže tolik tedy k Ferrari a té klasice, rudé klasice vozu z Maranella, na které můžete být zvyklí. Tolik tedy Ferrari a teď už pojďme dále. Tady budeme mít první výraznější vzhledovou změnu, protože si představíme tým Force India, a konkrétně jejich růžové zbarvení pro sezónu 2019 inspirované zbarvením, které použili v sezóně 2017, čili nový sponzor BVT a tím i rapidní a radikální změna designu, a konkrétně tedy růžové provedení, hodně kontroverzní varianta, super marketingový krok ze strany Force India, protože určitě to strhlo velkou pozornost. A je to něco, co se jen tak běžně nevidí, ne v motorsportu. Takže hodně zajímavé zbarvení, hodně originální zbarvení. Spoustě lidí se určitě nebude líbit, některým ano, ale je to určitě originální a zajímavé provedení. Co se týče jezdeckého složení, první jezdec číslo 1, bude Sergio Perez, který v týmu zůstal. No a pro sezon 2019 nahradí Nika Hülkenberga ve Force Indy Esteban Ocon. Čili Sergio Perez, Esteban Ocon, jezdecká dvojice Force Indie pro čtvrtou sezónu mé kariéry. Další tým, na který se podíváme, bude dceřiná stáje, řekněme, nebo sesterská stáje Red Bullu, a sice Scuderia Toro Rosso. A jak vidíte, i pro čtvrtou sezónu zvolili takový výrazný, netradiční barevný vzhled svého vozu.
ale tentokrát bude laděný do zelena. Čili v podstatě velice, velice podobné tomu té loňské variantě, té světlounce modré, ale tentokrát to bude taková výrazná světlá zelená. Myslím si, že to je velice zajímavé, určitě to bude vzbuzovat pozornost. Takový vůz si určitě ani z dálky s ničím nespletete, takže myslím, že zajímavé řešení ze strany Toro Rossa a myslím si, že to je pěkný vůz. Co se týče jezdeckého složení, i u Toro Rossa nastane změna, protože zůstává nám Carlos Sainz, ale nováčkem v týmu Toro Rosso bude pro sezonu 2019 Pierre Gasly, který nahradí Daniela Kvyata, který tedy bohužel ve Formuli 1 končí. Toro Rosso s ním trošičku ztratilo trpělivost a bohužel s ním přerušilo veškeré vztahy. Čili Daniel Kvyat nám končí v mé kariéře ve čtvrté sezóně a nahradí ho v týmu Toro Rosso Pierre Gasly, velice, velice nadějný, řekněme, odchovanec Red Bullu, který je v tom jejich juniorském programu a dostane teďka v této sezóně šanci v Toro Rosso. Čili Toro Rosso, Pierre Gasly, Carlos Sainz a pojďme dále. Další tým, na který mrkneme, je Renault. Jak vidíte, vracejí se ke své žluto-černé kombinaci, čili už tam nebude vévodit ta zelená barva toho jejich sponzora, kterého měli podepsaného na loňskou sezonu 2018 a vracejí se k takovému tradičnějšímu žluto-černému provedení, rovněž inspirovaného sezonu 2017. Myslím si, že je to parádní kombinace, žlutá černá je vždycky skvělá na vozech, takže určitě paráda. No a co se týče jezdeckého složení, tady bude také změna, protože zůstává nám tady Jolyon Palmer, ale mistra Magnusena nám v Renaultu nahradí Nico Hülkenberg, který tedy přešel z Force India. Čili co se týče jezdeckého složení Renaultu, Nico Hülkenberg a Jolyon Palmer. No a nyní už se dostáváme k americké stáji a konkrétně k stáji FedEx Haas. Haas si pochvaloval svou spolupráci s FedExem, kterou navázali v loňské sezóně, tedy v sezóně 2018 a i nadále budou pokračovat ve spolupráci s touto gigantickou společností a stejně tak zůstává i to fialovo-bílo-oranžové provedení jejich vozu jako v minulé sezóně, čili tady ke změně nedojde, čili co se týče Haasu, stále spolupráce s FedExem a stále toto originální celkem sympatické barevné provedení. No a co se týče jezdeckého složení, tak i tady dojde ke změně, protože Romain Grosjean nám v týmu zůstal, ale odešel nám z týmu Esteban Gutierrez, který se loučí z Formuly 1 a nahradil ho mistr Magnussen, který přechází z Renaultu. Čili jezdecká dvojice pro sezon 2019 u Haasu je tedy Romain Grosjean a Kevin Magnussen. No a nyní už se pojďme mrknout na McLaren Honda, se kterým jsem jezdil v loňské sezóně a jak vidíte, toto bude možná jeden z nejkrásnějších vzhledů v sezóně 2019, protože tento design se McLarenu skutečně povedl a je krásný. Je inspirovaný tím návratem k oranžové ze sezóny 2017, ale ten jejich původní se setkal s takovou kontroverzí, se smíšenými reakcemi. Barevné provedení nebylo špatné, ale ten samotný design byl takový nemastný, neslaný. Ale zdá se, že se tedy poučili a pro sezónu 2019, jak vidíte, nádhera, oranžovo-černá kombinace, pěkně zvolené přechody, myslím si, že krása a jak vidíte na bočnici vozu jejich největší sponzor Mobil One. Čili tolik tedy k novému designu vozu McLaren pro sezon 2017, pro mou čtvrtou sezónu. No a co se týče jezdeckého složení, i zde bude tedy změna, protože Fernanda Alonza nenahradí nikdo, ale mě
v týmu McLaren nahradí Stoffel Vandoorne, čili Jenson Button se nerozhodl vrátit do Formule 1, ale po mém odchodu z tohoto týmu dostane mou sedačku Stoffel Vandoorne, čili tento Belgičan, talentovaný mladý Belgičan, který by měl společně s Fernandem tedy tvořit jezdeckou dvojici pro sezon 2019. Tolik tedy McLaren a pojďme dále. No a nyní, dámy a pánové, první masivní změna v této sezóně, v sezóně 2019. Jak vidíte, do Formule 1 nám vstoupila nová automobilka, která se rozhodla odkoupit tým Sauber, který se trápil v posledních sezónách neskutečným způsobem, a rozhodli se, že odkoupí tento tým, čili budou mít vybudovaný takový určitý základ, na které můžou stavět, a pokusí se s tímto týmem něco udělat a dostat ho výše. Čili Peugeot ve spolupráci s Clarionem a Esso, což jsou jejich dva největší sponzoři, vstupují tedy v sezóně 2019 do Formule 1 a odkoupili tým Sauber. Jak vidíte, krásné zbarvení toho vozu. Je trošičku inspirováno starým Peugeotem, který jezdil v rally kdysi. Myslím si, že zajímavé bílo-modré provedení. Takové připomíná to tahy štětců, ale myslím si, že určitě perfektní vzhled. No a co se týče jezdeckého složení, Peugeot si rozhodl ponechat v týmu Markuse Ericssona, kterému věří a věří, že by to mohl být důležitý jezdec pro nadcházející sezónu. Ale Felipe Nasr Formule 1 opustil, Peugeot se rozhodl rozvázat spolupráci s tímto jezdcem. No a novým jezdcem v týmu Peugeot bude Charles Leclerc, což je tedy monacký, mladý, talentovaný jezdec, který má za sebou například titul ze série GP3 a velice úspěšnou sezónu ve Formuli 2. No a Peugeot v něm viděl potenciál a rozhodl si jej angažovat do svého nového týmu. Čili jezdecká dvojice Peugeotu pro sezon 2019, Markus Ericsson a Charles Leclerc. No a dámy a pánové, vstup Peugeotu není jediná velká změna v této sezóně, protože další velká známá automobilka se rozhodla připojit k Peugeotu a i oni tedy vstupují do Formule 1, a je to konkrétně tedy tým Audi. Audi Sport F1 je nově založený tým, který odkoupil zbytky Manoru, které se jim povedlo sehnat, ale investovali do toho velké množství peněz a rozhodli se, že se stanou velkým konkurentem automobile, které už ve Formuli byly. A myslím si, že i co se týče designu a vzhledu vozu, určitě paráda. Čili Audi Sport F1, nový tým ve Formuli v sezóně 2019, nahradili tedy Manor ve startovním poli. A co se týče jezdeckého složení, Pascal Wehrlein v týmu zůstává. Zdá se, že Pascal mi bude nahánět hrůzu i v této nadcházející sezóně, takže se s ním určitě budeme znovu střetávat na trati. Každopádně Pascal Wehrlein tedy zůstává a po změně Manoru na Audi Sport bude jezdcem číslo 1. No a druhým jezdcem v týmu Audi Sport bude jezdec, kterého určitě všichni dobře znáte. Je to jakoby oblíbenec fanoušků, myslím si, že velice talentovaný a zkušený pilot, a je to Kamui Kobayashi, který se tedy po několika sezónách vrací zpět do Formule 1 a Audi se rozhodlo vložit do něj důvěru, a uvidíme, jak se mu tedy bude dařit. Čili tato krásná černo-červeno-šedá formule nám bude dělat společnost v sezóně 2019 a jezdecké složení týmu je Pascal Wehrlein a Kamui Kobayashi. No a do třetice všeho dobrého, i další velká automobilka se rozhodla vstoupit po vzoru Audi a Peugeotu do Formule 1, čili skutečně úplný příval automobilek, což nebývalo v předchozích sezónách zvykem. Ty automobilky byly hodně opatrné s tím, jestli prostě budou investovat do vývoje vozu a vstoupí do Formule 1. No a v sezóně 2017, teda respektive v sezóně 2019, se s nimi roztrhl pytel, protože stejně jako Audi a Peugeot do Formule 1 vstupuje i Volkswagen, ale nestupují jen tak pro nic za nic, nestupují jen tak na prázdno.
odkoupili Williams, který po spoustě let ve Formuli 1 pomaličku upadali. Začínali se dostávat do finančních problémů, no a nakonec tedy se rodina Williamsova rozhodla tedy odprodat ten tým a kupcem se stal tedy Volkswagen, který vstupuje do Formule 1. Jak vidíte, velice sympatické a zajímavé barevné provedení, i ten design samotný je hodně povedený, čili určitě klobouk dolů, myslím si, že se jim povedlo pro sezon 2019 udělat krásný vůz. No a co se týče jezdeckého složení Volkswagenu, tak tam je to tak, že tady budeme mít kompletně novou jezdeckou dvojici, čili Valtteri Bottas tedy odešel do Mercedesu a Felipe Massa se z Formule 1 na dobro rozloučil. No a bude to hodně zajímavá jezdecká dvojice. Jezdec číslo 1 bude mladý Mick Schumacher, čili syn jednoho z nejlegendárnějšího jezdců Formule 1 všech dob, Michaela Schumachera, který prošel několika juniorskými sériemi, no a nyní se s Volkswagenem podívá do Formule 1. Čili velké jméno se vrací do Formule 1 v sezóně 2019, bude Schumacher ve startovním poli, a to konkrétně tedy Mick Schumacher. No a kolegu mu bude dělat Sergej Sirotkin, ruský jezdec, který už má celkem dost zkušeností z jiných formulových sérií, čili jezdecká dvojice Volkswagenu bude tedy Sergej Sirotkin a Mick Schumacher. Tolik tedy k Volkswagenu, tolik tedy ke všem novým týmům i starým týmům, no a samozřejmě se ještě na závěr musíme podívat na design vozu Red Bull Racing týmu, ve kterém budu jezdit v sezóně 2019 já. Čili tady ho máte, jak vidíte, po tom loňském bílém experimentálním vzhledu, který mě osobně se velice líbil, se Red Bull rozhodl navrátit zpět k takové tradičnější modro-červeno-žluté kombinaci, takže jak vidíte, je tady návrat zpět, co se týče tohoto designu. Myslím si, že povedené, nejsou tam nějaké brutální změny oproti těm předchozím sezónám, které Red Bull měl, ale určitě velká změna oproti té loňské sezóně 2018, kdy měl Red Bull bílou pro tam tu sezónu. Čili já společně s Danielem Ricciardem nebo Maxem Verstappenem vstoupíme do čtvrté sezóny v tomto krásném modrožluto-červeném provedení. Ještě nevíme, kdo bude mým kolegou, protože Red Bull se stále nerozhodl, jestli prodlouží smlouvu Maxi Verstappenovi nebo Danielu Ricciardovi, takže uvidíme, kdo z těchto dvou bude mým týmovým kolegou pro nadcházející sezónu. Dámy a pánové, a to už je tedy vše. Podívali jsme se a představili jsme si úplně všechny týmy, které se postaví na startovní rož sezóny 2019, čili čtvrté sezóny mé kariéry. Věřím, že to bude velice, velice zajímavá sezóna a pokusíme se udělat vše proto, abychom sesadili z trůnu tým Scuderie Ferrari. Já doufám, že se vám nové vozy, nové týmy, nové jezdecké složení líbí, že vás zaujalo. Pište do komentů, co na to říkáte. Jak se vám líbí který tým, jak se vám líbí který vůz, které barevné jakoby složení, jak se vám líbí změny v jezdeckém složení. Pište, cokoliv vás napadne do komentů, rád vám samozřejmě všem odpovím. No a teď už se s vámi loučím, dámy a pánové. Pro tento díl to tady bude vše, no a v příštím díle už se tedy vrhneme na start čtvrté sezóny, a to samozřejmě kde jinde než v Austrálii. Čili čeká nás velká cena Austrálie v Melbourne a už se na start sezóny těším. A já věřím, že i vy také. Takže mějte se hezky a brzy zase u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.